Gotome, ahoj, čus Josefe. Jestli jste mi nerozuměli, říkám čau Josefe, čus Gotome. Pojďme dolů. Sutra, takže to zahrnáme. Já furt nevím, jakou mám hrát, jsem zkus mace, kurva to okno. Já... Nebo ti lisknu. Hrám? Jo. To řeknu. No jako, ty vole, Miky, jsi tam sám a je tam u tebe hráč, jo. Jíza, barák. Ježíš, dál doprava. Jsem, rogue. Down. Provouzím, to je dobré. Když mi napíšeš ahoj chat, chat a ty mě nepozdravíš, kdo tam je. Ox, ox. Já se to beru od sebe. Kdo tam je, kde má ten tabak, ty kurvo. Enemy soldier incoming. Kdo padá? U mě, nahoře. Děkuji, jsi slepej. Napsal ahoj. Bylo tobě a pak zdravě, no jo. A potom napsal ahoj chat, napsal jenom ahoj, bez označení. Tak logicky, vole, je to tvůj kanál, proč by tě měl ještě označovat, ne? Já nevím, no, tak shut the fuck up možná. Já mám srandu, kdo tam je, děkuju, děkuju. Děkuju, kdo tam je, děkuju. Jako máme loadouty, ale máme dvojku. Dámla? To bylo hodně smooth. Oh. Broke. Tak to bylo taky hodně smooth. Tady padá dozadu, jo, potom. Dělal. Co f***? Je jich nocturnalá. Hej, tam je chvilku. Friendly UAV overhead. Aha. Tam netrefil. Čus, okay. Vole. Když se tenhle zase povymrne, hned mu dej timeout, kámo. Ty píčo. Nevím, jestli jste, co se zeptej bonusí, na tohle nebudu odpovídat. Je to jeho jako osobní věc, chápeš? Does anyone need this? Bounty target's been bombed. Ah, direct fire. Go. No. Dobré, no. Ne, bonusy, někdo se tě tady zeptá na osobní otázky. Na které nechci odpovídat, co to chápeš. Ty vole, já jsem čuměl na minimapu, když mě vyběh. Sedí schody. Chance to redeploy.
Knock. Co je tak celou dobu? Dík no, má selfko. Takže po těch skorech. Já nevím, co píču. Co jsem měl víc udělat? No zabít to. Miki, o to co? Miki, aha. Budu ti říkat, se snažit, jo? Prostředek, prostředek, běží prostředek. Je zatím, je u té vlajky přímo kouká na tebe. Běží tě nahoru, vyskočil nahoru, pravá. On se otočil zpátky do toho okna, myslím, že bude pušovat dál. Když se ukážu bounýmu. Hodinky, šikovný. To je ten škorpion, halo. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Stand by for redeployment. Když mám pocit, že ve mně se hráš. Jas! Kempěj to. No to je on, kdy jsem umřel. No tak to není farma, že jo, to je Chánov. To je farma. Když farmland máš tam na druhé straně u toho. Ale prezi. Jo, ale tak tohle je malá farma, že jo, co přidali. Helikoptéra s elemenačkou, teda s tou skoro no. Máme na Odos. Mám on jede? Jo, on jedu. Už to žhavím. Kundy. Dělej, pojď. Já se snažím. Pojď, jde nikam jinam, já tady nemám auto. Kdy už mi si děláš. Tvojí mámu, ha, ha, ha. Takže naší mámu, ha, ha, ha. To si jamský dvojčat, aby se nutí. To si jamský dvojčat, to jste docela dost daleko od sebe. Ne, jo. To jsme uřezaný. Bonnie. Bonnie, koní se. Friendly loadout drop on the way. Nedám. Na kterém levelu to je? Nevím, ne tohle, nevím, fakt nevím, hoďte na munition. Netuším, netuším. Nevím, nikdo po mě vystřelil. Kde je ten muničák? Na zemi. Pičo, pěkně no. Odskač. Z Ečka, jak kdyby od portu. Nejsou nahoře. Tady. Tak mu šupnám. Tak vystřelil bez nás se. Gas is moving in. You safe zone. Down.
A nevím, jak mám předměřila s tou svisko, no tak kudelku určitě. Kousek nahoru, hele, když mi dáte 5 kilo, koupím precision, můžem někoho z nich odpalit. No. No tak já jsem tady, ale. Tak dojdu, lol. Down, tady je down, jo, nahoře. Jak invalid selection, what the fuck, to už nestihne. Musí zvedli. Je. Už mě fotí paparazzi. Yep. What? Ten fotíkování už nejde teda. Já nevím, já už dneska teda nemůžu, já nevím. Fakt mě to nebaví, jo. Fakt mě to nebaví už. Už dělám píčově, ne? Mě to nepřemýšlí. Nevím, co dělám, nevím, proč. Jsou tam u mě dva. Možná tři už. Co jde chat, fakt mi to nepřemýšlí už. Hej, tak ty vole. A bony mu taky nekoukám. Dneska nejde na sto svisko. Kur tomu dám šanci, ale nejde. Nicky má watch time 24 dní. Jebe ti na hlavu. To masakra. Jebe ti na to kebulu už. Nahoře nejsou, oni se skočili za mnou, to bylo oni určitě. Že jeden skákal proti mě. Můžeš vzít tu lupu pod sebou, hej. Skev můžeš vzít, Bony. Yep. Jdu u tebe, jo, to byl Mekio. Po mně. Let's go, Bouni slova. Já potřebuji někoho knocknout, ať vím, jak můžem předměřovat. Teda nadměřovat. Moni vystřelovat si ten ballistic knife. Request recon flyover. Co to máš za skin na tu karku? Drum base. Tak to je sviska. Jo, zlata. Já bych nepoznal. Vypadá karka, ty byla zlatá. Jak jsi říkal právě. Nikčo je v pohodě dáda. Jsem mě koukat. Haha, Vojto. Co neděláš? V ničem to není lepší. Je to prostě YOLO to hra. Je to není možné, že to je také vedro, kámo. Je v půl jedenácté. Počkej, koupili přede mnou na tom šupu. No, já už jsem šel tady, no. Až se to opadl sebe. Já jsem mu nic neudělal, já se ptám, jestli je OK. Jestli je jako v pořádku, víš? Protože tady dlouho nebyl a nevodepisujeme. Se ptám, jako jestli je v pohodě, jako v práci, víš? Takhle jsem to myslel. By nebyl? Já nevím, protože se mi nevodepisuje. Ty nejlepší arka SMGčko jsem Google volal, nebo co? Hele. To LMGčko. Krik a Fara. SMGčka Groza, jako SMGčko. Mac a nevím, dobrý, dostal zase ty kámo.
To jsou furt se střílejí. Jo, já nevím, nevím kdo jsou. To je furt na té bílé. Tlačí je za nás. A ani džovačka ještě, jak dává pecky jako tak. Tak já nevím, nic mám špatně. What? Počkej, tak já mu namířím přímo na hlavu, jo? Ještě do prdele, fakt. No a to bylo kolik, počkej. To bylo 200 metrů a nemusel jsem předmířit, dobré. Větší je bullet velocity, takže logicky to nebude, bude mít menší bullet drop. Já nevidím, když střelí ze zora. Rok. Jo, Kubaj si kouknu na to, jo. Tady u mě. Jeden down. Hit. Tady u mě nahoře byl Mike, jo. Já ho neviděl, kámo. Já jsem slepá kunda. LMGčko, no. Fána, ne? Myslel to, aby ho šel tapnout. A já mám do. Koupil. Ty vole. Kamo, jak se ho stíhat? Fuck's sake, he's on top of the second building. Fuck's sake, he's on the top on the second building. Hey, u mě se ještě někoho mluvit? To u mě dva. Jo, je tady přímo. Do prdele, to se nestalo. Ty vole, mě to dá prostě klimp, kao. Kde dělá nej ten jeden? Ještě jeden tady byl. Tam je ve dveřích. Je down, dodělej ho prosím. A padal mu teammate teď někde. Asi na loadout bych typoval. Jde ho koupit, pojď ho koupit, nebo já ho koupím. Je tam jo, je tam. Jo jo, a je přímo u loadoutu se snipou. Můžete mě zapnout? To je ten poslední z těch tří. Já ho zapnu. You're good. Sit tight. U loadoutu jsem ti nechal svisku, jo, takže si můžeš vzít ghosta s něčím. Já už jsem si dal karku. Stíhám je nahoru? Kašle, risk is risk. Aha. Je tady přímo na levou tebe. Yes. Wow. Já zkusím si teď ta karku, jo. Spálně. Taky pocit s tou karkou mi to půjde možná líp. Tak možná ne. We're in safe zone. Watch for enemy.
Hrasni mě, a jinak umřu. Dává se v klasi. Bony, proč nejsi u nás, vole? Já to čekuju z pravé strany, já nevidím. Na levo ještě šutí někdo. Zadu. Jež do prdele s tou karkou, fakt. Marnej úplně dneska, ser mi to. Je tady armor box, je tady sečlo. Rysel to tam jo, let's go. Dva, tři? To bude někde za náma, ne? Breno? Wow! Gámo, to je insane! Krejte mě prosím, stanejte a naházejte nebo něco. Brno, tak to je fakt sračka. Já mám tam tady ostrom, jo. Napravo jsou. Knock jeden. Oba dva týmy jsou na té straně, jo. Dva napravo a tři vlevo dole asi. Tam, tak poslední tři, jo. Víči kopote. Bude mít tresko a tenhle. Vydělaný. Havnul jsem jednoho. Platu. Nice, pěkně. Poslední. On je down. Zvedá se. Ta zbraň je nejvíc OP na světě, kámo. Ta zbraň je nejvíc OP na světě, kámo. To je taková píčovina. To je hrozný. Já jsem tam na blind hodil precision a ho to downulo. Já taky, já jsem hodil na sebe první, že jo, a tak je to nikoho noklo. Ale kámo, ta zbraň je tak skurveně popič OP, kámo. Až je mi to špatně. Já jsem nedokázal zareagovat, chápeš, s tím zrgem? Nešlo nic, prostě. Nešlo nic.